více o falešné minulosti, jak se studuje a cestování časem. Mary Svaru V několika předchozích videích o falešné minulosti a společenských resetech jsme diskutovali o tom, že když se historie zkoumá, příliš mnoho věcí nedává smysl. Když k tomu dojde, je snadné dojít k závěru, že důvodem, proč věci nesedí, je to, že neznáme všechna fakta. A to je to, co se obvykle děje, protože s chybějícími informacemi je snadné vyplnit prázdná místa našimi vlastními důvody a teoriemi ve snaze vysvětlit to, co není pochopeno. To je však také to, co překrucuje a ničí všechna fakta, zvláště když se k tomu přimíchá naše vlastní ego, které si často myslí, že naše teorie musí být správná jednoduše proto, že pochází od nás. Všichni považujeme za samozřejmé, že víme dost na to, abychom byli schopni správně vysvětlit cokoliv, čemu plně nerozumíme, nebo cokoliv, co nevidíme a neznáme všechna fakta. I když je tento psychologický problém správný a my musíme být ostražití sami na sebe, když něco studujeme nebo zkoumáme, když se dostaneme k falešné minulosti, nepřímé i méně nepřímé důkazy se začínají hromadit ve prospěch toho, že celá historie je falešná. Když studujete historii kritickým okem, to, co se děje, je stejné, jako když studujeme paranormální jevy. Zpočátku všechny důkazy ukazují na to, že vše je vymyšlené a že duchové, zjevení a tak dále jsou jen halucinace nebo lži formulované lidmi bez etiky a možná jen prosmích nebo může být tento jev způsoben mnoha věcmi, které jsou přirozené a normální, ale nakonec každého spravedlivého člověka zmatou a zavedou na cestí, aby uvěřil, že viděl něco velmi neobvyklého. To je často případ neidentifikovaných létajících objektů a tvrdou pravdou je, že mnoha, neli většina, pozorování jsou špatně pochopené normální věci, jako jsou tepelné odrazy atmosféry, způsobené inverzní dynamikou tepelné vrstvy. V případě historie je první věc, se kterou se člověk setká, když ji zkoumá, že se věci sčítají a daří se jim dokonale, protože všechna data prezentovaná v historických knihách Podporují to, co je řečeno v těch druhých. Kromě toho existuje nespočet dokumentů, které potvrzují události a data, kdy k ním došlo to co celá ta historie prezentuje jako logickou a dokonale srozumitelnou linii událostí je také podpořeno vědeckými nebo vědecky podloženými fakty, které potvrzují narrativ z jiného úhlu. Většina lidí zůstane na této úrovni i při studiu historie, protože neuvidí žádný smysl v tom, aby zkoumali nebo dokonce pochybují o oficiálním příběhu. A i když vyjde najevo něco, co je v rozporu s narativem nebo do něj prostě nezapadá, je to rychle odsunuto stranou s myšlenkovou dynamikou, kterou jsem vysvětlila na začátku tohoto videa, že prostě neznáme všechna fakta. Je to také logický předpoklad vzhledem k prostému faktu, že ne všechno může nebo by mohlo být zaznamenáno do učebnic dějepisu. Proto by se měly objevit díry a také by se očekávalo, že k ním dojde. Staré rčení, že dějiny píší vítězové, přichází k tomu, aby dokonale ilustrovalo vše, co zde bylo řečeno, a zároveň poznamenává, že většina historie je pouze vzpomínkou na jednu válku za druhou a společensko politickou dynamiku, která k těmto válkám vede. A to by mohlo být jedním z prvních znamení, že něco není v pořádku s linií událostí, která je nám prezentována v oficiálním historickém příběhu, protože víme něco málo o tom, jak svět skutečně funguje, o jeho skutečné dynamice moci, používané kontrolory, což jsou tajné společnosti, Galaktická federace a tak dále. To, co by bylo zaznamenáno v učebnicích dějepisu, by muselo být to, co oligarchové u moci chtějí, aby si lidé mysleli, protože ti, kteří jsou u moci, nemají zájem říkat lidem pravdu o čemkoliv. To, co chtějí a potřebují, je, aby se lidé přizpůsobili tomu, co chtějí, aby byli podajní a poslušní a bylo je snadné je zneužít. A právě v tomto bodě můžeme začít vidět, že věci nejsou v pořádku s oficiálním výkladem historie. Předpokládat, že lidem bude řečena pravda, je první velkou chybou při studiu tohoto tématu. K tomu se přidává to, že lidé si zaznamenávají historii sami pro sebe a to nenechává těm, kteří jsou u moci, jinou možnost, než poškodit kontrolu odstranění, diskvalifikování a zničení všech zaznamenaných důkazů, které jsou v rozporu s jejich oficiálním příběhem a tedy proti jejich zájmům. I když je to dnes snadno vidět při vší té cenzůře, která je uvalována na všechny platformy sociálních médií a odstraňování citlivých knih z veřejných knihoven a tak dále, není to nic nového, protože tento druh vládní cenzury probíhal vždy. V minulosti to bylo snažší, protože neexistovala internetová informační superdálnice, ale můžeme vidět mnoho příkladů, jako je dobře známý požár knihovny v Alexandrii, stejně jako nespočet dalších v průběhu věků a konfiskace nesčetných knih, dokumentů. A citlivých předmětů tajnými společnostmi, které nakonec posílají vše, co je dostatečně relevantní, do podzemních skladů Vatikánu, které jsou nekonečnou jámou informací, kryptou, kde navždy zmizí vše, co je v rozporu s oficiálním příběhem. Dalším příkladem je archeolog Howard Carter a jeho dobrodinec Lord Carnavon kteří objevili pohřební komoru krále Tutanchamona v údolí králů v Egyptě. Veřejnost je vedena k tomu, aby si myslela, že to byly pouze archeologové, ale faktem je, že byli financováni a vysláni Rockefellerovou nadací, aby kontrolovali vše, co tam mělo být nalezeno, než se jakýkoliv jiný skutečný archeolog mohl dostat k obsahu Pohřební komory, protože to by byl silný důkaz, že historie je falešná. Na veřejnost nyní například uniká, že král Tutanchamon měl spolu sebou zakopanou dýku, která byla vyrobena z nelidských materiálů nebo materiálů, které se na zemi nenacházejí. Teprve když je někdo dostatečně odhodlaný a chytrý na to, aby se četl všechny tyto druhy tzv. historických anomálií, včetně objektů, které se vymykají své době, pak se oficiální historický příběh začne rozpadat. Každý kus historie, každý základní koncept, na kterém je založen oficiální příběh, začíná dostávat další vysvětlení a rychle se začnou sčítat, až se nakonec oficiální příběh zhroutí. Ale abyste se dostali do tohoto bodu, potřebujete hodně motivace, odhodlání a času. A to má v dnešní době jen málo lidí, protože jsou všichni zcela zahlceni přežitím ve 3D Metrixu a proto nemají žádnou energii na to, aby se zabývali těmito věcmi a tématy. Dávají přednost tomu, aby se jednoduše řídili oficiálním příběhem. Prostě je jim to jedno, protože je pro ně mnohem pohodlnější, když za ně ostatní lidé myslí. Je to také proto, že převážná většina populace planety Země byla vychovávána k tomu, aby poslouchala rozkazy, protože jich bylo velmi málo. Proto budou mít vždy pocit, že nemají žádnou autoritu, jen spochybnit cokoliv, co je jim řečeno, a také vstoupí do stejné myšlenkové dynamiky předpokladu, že neznají všechna fakta. Což jsem vysvětlila na začátku tohoto videa. Musím zde zmínit, že právě za tímto účelem a proč jsou na zemi vytvářeny školy. Nejen proto, aby se mladým lidem vnucovaly falešné, zmanipulované informace, ale také proto, aby je formovali a vychovávali k přijetí submisivního a poslušného osobnostního profilu, který není schopen. Nic spochybnit. Téměř veškerá relevantní historie na Zemi, obsažená v oficiálních příbězích, je falešná. Je nemožné vysvětlit, proč v jednom videu nebo sérii videí, protože všechna data, která jsou potřeba a která je třeba nashromáždit, abychom vůbec začali chápat, proč je obrovské a propojené s dalšími tématy. Pochopení historie je tedy komplikované a energeticky náročné úsilí, které je však odměněno něčím, co dokáže pochopit jen málo lidí. A proč tomu tak je? Odměnou mu je útěk z Metrixu na zemi. Ale aby to byl výsledek, musí každý člověk dělat svou práci, kráčet po cestě sám a naučit se vyvozovat své osobní závěry. Stejně jako u všeho, co má co dočínění s historií a dalšími věcmi, vše, co mohu udělat, je podělit se o to, co jsem viděla, vím a co jsem pochopila. A pochopila jsem, že život ve vesmíru, studium lidstva z větší či menší vzdálenosti mi sice pomáhá a staví mě do výhodné pozice, ale neumožňuje mi rozumět všemu jak si mnozí lidé myslí, že musí. Většina lidí si myslí, že musíme vědět všechno, zejména skutečnou historii země a to ještě více, protože jsme zvládli cestování časem, jak mnozí z vás vědí. Musím natočit další video, které to podrobně vysvětluje, i když to možná bylo publikováno již mnohokrát předtím mými předchůdci v Goše Cosmic Agency a Robertově španělském kanálu, ale musím na toto téma napsat ještě jednou, nejen proto, že bych odhalila to, co já osobně vím o cestování časem ze svého úhlu pohledu, ale také proto, že tato témata mají tendenci být pohřbena pod nesčetnými novějšími videi a je zde mnoho nových lidí, kteří to všechno musí vědět, než budeme moci pokračovat. Cestování časem však příliš nepomáhá při vysvětlování nebo studiu historie, protože se stává navigačním labyrintem, kde nakonec nejste schopni zjistit, kde jste nebo kde jste přistáli. Navíc to, co se zjistí během cestování časem, neodpovídá oficiálnímu historickému příběhu. To také podporuje naše tvrzení, že je to nepravdivé, ale také odhaluje prostý fakt, že navigace v čase je extrémně komplikovaná, protože není lineární a snadno skončíte na alternativní časové ose. A aby to bylo ještě horší, nemůžete prostě někde a někdy přistát a zeptat se člověka, jaký je rok protože většina lidí v té době ani nevěděla, kdy žije. Nebo mohou dodržovat jiný typ kalendáře, nebo jim také lhali, také v důsledku mnohonásobných sociálních rezetů, kterými země a její obyvatelstvo prošlo. Neprogramujete data do navigačního počítače vesmírné lodi, který skáče v čase, protože ten pracuje s komplikovanými mapami hmotnostních hodnot a vibračních frekvencí a ne s falešnými daty vnucenými metrixem a čísly s nimi spojenými. Celý tento proces studia historie Země také odhalil něco, co je pro nás mnohem znepokojivější a to je to, že hvězdní lidé jsou také v manipulovaném metrixu vnímání, také pod nějakým druhem kontrolující kabal, jen mnohem větší a také přizpůsobené k ovládání lidí s mnohem většími zdroji všeho druhu a proto mají mnohem větší schopnost chápat realitu. Nyní vidíme, že existuje také oficiální falešný příběh a jeho falešná historie, tak jak existuje na Zemi, pouze přizpůsobená požadavkům na kontrolu vnímání hvězdných ras a jejich lidí, přesně tak, jak to dělali a dělají na Zemi se všemi jejími kulturami. A tuto znepokojivou skutečnost teprve začínáme chápat. Jsme zde krmeni stejnými historickými lžemi o zemi a její minulosti, jen přizpůsobenými nezbytným úhlům pohledu vesmírných pozorovatelů. A také vidíme, že se to děje na mnoha jiných místech a planetách, a to nejen na Zemi. Například Ari, Tigr Urmach a já jsme začali odhalovat Alfa Centauri, alfratanský lid, a jejich historické lži v jiném videu z minulosti. Vypadá to, že je to jak dole, tak nahoře. Budu pokračovat v tom, co víme o skutečné minulosti země a podělím se s vámi o co nejvíce informací o ní a o jejich minulých sociálních resetech. Brzy také znovu vysvětlím cestování časem. Děkuji vám za zhlédnutí mého videa a za to, že se vám líbí. Sdílíte jej a odebíráte. Moc si toho vážím a doufám, že se tu uvidíme příště. Opatrujte se!